Ne, že jsme ještě do... Ne, že jsme ještě obovovali. Už kameruje se. Jdeme tě do Vašingtonu. To jsou čuráci, ty vole, to není možný. To je dost blízká, vole, točit tady to. Taký rozsekávky, ne, úplně brutální. Jo. Ne, dobrý, v pohodě. Tak, sorry. Dobrý, v pohodě. Hej, Domino! Půjčíš mi to? My si fakt vzali boby, vole, kus bobu. To není možný. Ty zmrdu mali to ukrást. Ne, já si jdem tam, vole, vyčorujeme. Já mám boby, zmrde. Ču, ču. On se ho dojede. Úplně nejvíc libovka, ty vole. Je brutální čam tohle. Ne, asi vole, tady vždycky byly rozsekávky jak svině. Hej, já jsem úplně mokrej z týzny. Hej, Maruš, ten, no. Hej, Marcel, no. Lajď tady na to, vole, tady do prostředka. Jo, slajď, man, jede. Tak to ne, hej, já tady ten skokánek se hrát. Hej, stupneš tak, já budu mi Marcela směrovat sem, ty vole. Hej, jo, tak jo. Já ho rozslačím. Já jednou sedu, hej. Zdravka, máte někdo kope si. Já ho dělám tašce. Já, jo. Jo, promiň. Počkej. Čo, jak Marcel jede, ne? Marcel se připravuje na start. A tady teda na YouTube, co víš co? Vrveš tam na ten doprostřed. Ne, Marcel, se. Ať si to jumpne. Jo, Marcel. Kopni do něj, do jdem tam od někoho tam. Ne, šutky, ne, šutky. Pojď mi teda sak jednou, už nesedu. Strašný týpe. Kdo jedeš tam? Vole, já co tady startuješ, vole? Naběh dolů, ne? Jo, Štálíček. Zdej Štálíku! Ne po boku. Ty jsi to držel pod prdelí. Hluba funce, jste pak ještě dám ještě jedno, jo? Ty budu nahrávat. Ty vole. To jsou úplně nejvíc. To pak dám, vole, na YouTube a budu už nic umět. Jak tady paříme, vole, mimo... Místo školy, vole, jak kreténi, vole. Teďko mi začíná krát hodina, víš co? No to je ale v píči, víš co, oni už tam na nosou. Štálíkův kotrmelec, ty vole. Já jsem totálně už promočený. No píči, já jsem má naprosto. Hej, smrdí ket pojede. Smrdí kete, dej to. Jo, to je, ty, to není smrdí květ, vole. To je šíla. Šílo, dělej, ty vole, rozsekej to. Ne, a, ten na píču. No prdo, ještě jednu. Ne, no. Co brutá rozsekávky. Hej, dejte na to normálně, Kreténi, ty vole. To ještě jedáš do prdele. Ha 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 ha
Marko! Hej, on dává, co ty vole, asi chce ještě projet. Hej, pojď mi ty vole napřádku. No ty vole, já ti budu počítat od týždňa, kam asi díra. Bobby, vole. No Bobby. Jdeme. Jdeme, kluci. Hej, vole. Můžu si ještě chvilku hrát. Nebyl si, vole.